večer, dámy a pánové, já vás vítám na dnešním večeru, který se jmenuje, jak už bylo řečeno, na to, jak to tenkrát bylo, který se koná v rámci festivalu Americké jaro, který jsme letos odstartovali zde v knihovně 15.5. debatou Philip Roth, velký americký vypravěč, a od té doby běžíme maraton koncertu, besed, vernisáží, měli jsme taky představení ve Švandově divadle, s kterým letos spolupracujeme. No a dnešní večer je připomenutím našeho vstupu do NATO, které bylo 12. března 1999. A bylo to vlastně první rozšíření aliance od konce studené války a byl to taky milník, který nás pevně ukotvil ve euroatlantických strukturách. A dnešní večer to připomíná a já chci poděkovat našim hostům, kterými jsou Julie Stejskalová, tehdejší reportérka České tiskové kanceláře v USA. Luboš Dobrovský, překladatel, disident, novinář a tehdejší velvyslanec České republiky v Rusku. Dále je to Petr Bísek, vydavatel Amerických listů. Ještě nám chybí Alexandr Vondra, který už je na cestě z České televize, takže doufáme, že brzy dorazí. A to je tehdejší velvyslanec České republiky v USA. Tak a tomu A dnešní večer bude moderovat Jaroslav Fond. Přeji vám pěkný večer. Dámy a pánové, dobrý večer. Já jsem si připravil takový krásný úvod a ona to v podstatě za mě všechno řekla paní Součková, že bychom se domluvili. Takže já paní Součkové děkuji za to, že za mě to odpracovala. Jinak bych podotknul, že se to Jaroslav Pompa, Mike Pompeo, současný ministr obrany USA, ministr zahraničí USA, není se mnou v žádném příbuzenském stavu. Takže děkuji vám všem na pódiu i publiku, že jsme se tady takhle sešli a zavzpomínali si na jeden vlastně z milníků historie České republiky, který nás ukotvil do západních břehů, definitivně dá se říct. Já se přiznám, že tehdy před 20 lety jsem tomu nepřikládal až takovou velkou důležitost, jako tomu přikládám dneska, protože dnešní taková ta hodně rozkolísaná doba, plná nebezpečí, tak zaplať pánbůh, že jsme tam. A já teda rovnou přeskočím, když už nemusím říkat žádný úvod, první otázce, dámy mají přednost. Paní Stejskalová, vy jste působila v USA v době přístupových rozhovorů. Jak vnímala americká média to, že vlastně z nepřátelské varšavské smlouvy tam napřímo vstupuje Polsko, Maďarsko a Česká republika. Nebyly tam nějaké obavy? Nebrali to, že by se tam mohli hrát nějakou roli trojského koně nebo být potížisty? Samozřejmě americká média odrážela jednak to, že rozšíření NATO nejprve o ty tři země bylo jedním klíčových, myslím, momentů a snah Clintonové administrativy. To je pravda a celá ta Clintonová administrativa by považovala za jeden ze stěžejních bodů své zahraniční politiky. Když se podíváme na druhou stranu, to je samozřejmě v tisku i politici, respektive ten tisk odrážel i takové politické názory, že to je možná ještě předčasné přijímat nebo rozšiřovat NATO směrem na východ.
byly tam, myslím, dva hlavní proudy. Jeden byl teda takový příklad geopolitický, kdy se hodně hovořilo o tom, že by mohla vzniknout vlastně v Evropě další nová dělící čára, že Rusko bude chápat jako ohrožení. To byla jedna taková linie, druhá navazující na to, že nikde nebylo řečeno, jako kde to rozšiřování jako skončí, bude-li pokračovat teda i směrem dalším zemím a že jak se bude ta hranice na to přibližovat samozřejmě k ruským hranicím, že to vyvolá nové napětí. A další kritický moment byl, že se hovořilo i o nákladech. V tisku americkém se objevovaly odhady, které vydal Pentagon. Ty hovořily, řekněme, asi v průběhu 10 let, že by to mohlo stát 1,5 miliardy dolarů, z čehož by teda část připadla teda na Spojené státy, ale zároveň se i objevily odhady mnohem větší, které přesahovaly částku 100 miliardů. To bych řekla, že byly takový bez nějakých velkých podrobností, že to byly ve oblasti, jak ten americký urážel zřejmě názory, ne zřejmě určitě názory jednotlivých kolegů nebo stavů. Pane Dobrovský, jak vnímala Moskva ten avizovaný přestup České republiky? No, jestli dovolíte, já bych se přidal k tomu, co paní kolegyně říkala. My jsme se s Jiřím Dienstbierem, ale i já potom jako ministr obrany, my jsme se setkávali s takovou obavou, abychom příliš razantním postojem vůči důsledkům toho, co jsme 40 let zažívali jako moskevský satelit, nedopustili nějaké nerozváženosti a nepřinutili ve skutečnosti vlastně tu ruskou politiku, když se v důsledku určitého chování Gorbačova vkládali velké naděje, abychom je nepřinutili k nějakému oslabení těch nadějí. My jsme si to naštěstí nedali nutit. Kdybychom si to byli dali nutit, nikdy bychom nedokázali v tak krátkém čase dohodnout odchod sovětských okupačních vojsk z území tehdejšího Československa a určitě by se nám nepodařilo dosáhnout naprostého zrušení Varšavské smlouvy. Tam to bylo zvlášť problematické, protože i představitelé některých nejvyšších satelitních států se domnívali, že by zcela stačilo, kdybychom z Varšavské smlouvy vystoupili a ten obal by zkrátka zůstal existoval by, ale nic by neznamená. Tak to je, jak si k tomu se pohávám těch Američanů, a nebyli to jen Američané, byli to i Britové, s kterými jsme v téhle věci jednali. A pokud nebo ty Rusy, v tom kamžiku, když jsme vstupovali v Severoatlantické aliance, oni nás považovali za technicky, za naprosto ztracené, i když v hlavě budoucího prezidenta Putina nepochybně existovaly i určité představy, které se pokouší realizovat dnes, ale po hlavě jsme mu neviděli. Takže oficiálně žádné protesty, žádné volání na ministerstvo zahraničních věcí jsem tam nezažil, ale zažil jsem tam něco daleko horšího. Že i lidé, s kterými já jsem měl velmi dobrý kontakt, a byli to lidé, kteří vlastně vítali tu úžasnou změnu, ten rozsah,
rozpad sovětského systému a do jisté míry i ten rozpad toho satelitního systému, tak dávali najevo nejenom nespokojenost, ale i obavu, co s námi bude, když oni nás svou silou nebudou chránit před nějakým neštěstím, které bude spočívat v tom, že dokonce vstoupíme do toho severoatlantického společenství opravdu a staneme se tedy závislými na Spojených státech, které i tito lidé vychovaní v tom Sovětském svazu viděli jako největší nebezpečí, které ohrožuje svět, a my do toho světa, který nás ohrožuje, vstupujeme. Měl jsem několik vystoupení v televizi. To byla vystoupení, kde ti moderátoři se ke mně chovali solidně, slušně. Kladli samozřejmě otázky, jaký bude náš vztah k Rusku. A to nebylo těžké odpovědět, ale chci říct, že oficiálně jsme se setkávali spíš s takovým až ostentativním nezájmem o to, co budeme dělat. Děkuji. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal Alexandra Vondru, dalšího diskutera, který se právě vrátil do rozhodu České televize. Gratulujeme mu všichni k zvolení do Europarlamentu. Přesně tak. Já jsem to nechtěl použít. Petře Písku, s velkou nadějí přístupovým rozhovorům asi hleděli krajané v USA. Je to tak. Petrovi budu teďka, protože se známe už od roku 85, velice dobře, takže Petře, prosím, to je vzpomínka. Ono to bylo náročné, ale také to bylo celkem jednoduché. Poslední generace, možná dvě generace, které amerických krajanů i kanadských krajanů, a pravděpodobně všech ostatních krajanů, co odešli z Československa, byli protikomunisticky naladění většinou. Někteří utíkali o život, třeba byli po válce. Takže to, za čím stála Amerika, za čím stála Severoatlantická aliance, to jim bylo blízké a taky neříkám, že to bylo jednoduché, co jsme my jako lobby, jak jsme dělali naše lobby, ale bylo to usnadnění tím jejich přístupem. My jsme udělali takový svůj vlastní výzkum, něco vědeckého, a nakonec to dopadlo velice pěkně, kde jenom jeden člověk se nám přiznal, že je komunista. A to byl prostě, to byl levičácký fanatik a to nehrálo statistickou vůbec žádnou roli, to byla pán kuriozitka. Takže krajiny a pak se tomu dáme trošku detailně, jak my jsme lobovali, protože to je taková etapa historie. Já jsem tady, abych povídal historii, já tady nejsem odborník, politik, jako ty pánové, nebo ta paní, ale spíš jako vzpomínka, jak ty věci probíhaly. Protože byla to zajímavá doba, to je bez teba. A dopadlo to dobře. Děkuji. Pane Vondro, kdo z domácích politiků v té době nejvíc podporoval Stuhla na to? Protože prezident Havel zpočátku prosazoval názor, že s Varšavskou smlouvou by měla zaniknout i Severoatlantická aliance. Až později změnil tento názor a vlastně se stal i prvním prezidentem nebo představitelem bývalého východního bloku, který navštívil centrálu NATO. Ale no tak, jako já myslím, že se Václav Havlovi často jako připomíná podle toho, ale myslím si, že důležitá je ta celková jeho role, která byla prostě zásadní, že? Protože Poláci dodali tu ten geografický, geopolitický význam svý země, tu ohromnou sílu jejich komunity v Americe. Maďaři dodali tu vojenskou základnu pro operace na Balkáně a my jsme dodali vlastně tři Václava. Čili myslím si, že jako živoucí byl
nečekal, že to takhle celý jako pukne velice rychle a dramaticky, no tak pak takový byl závod, že kdo vlastně dřív se trošku odváží myslet otevřeněji, zase to uvažování bylo hodně svázaný jako určitýma politickýma limitama, jako všichni se vzpomínáme, že nejdřív na to mluvili Maďaři, protože byli vlastně v nejkomfortnější situaci, ty polský vojáci v podstatě odešli nejdřív, že jo, neměli tam takový geopolitický význam. Poláci byli v složitější situaci, že skutečně musel být takticky opatrnější, protože nejenom, že jich tam měli více, ale hlavně tam přesouvali ty rusáci z Německa východního. Tady u nás bych řekl ty první, abych odpověděl na tu otázku, hlasy přicházely z prostředí takový ty konstituující demokratické pravice, Pavel Mletinka, já, Dan Kroupa, tam myslím, to tak jako křístlo, na hradě ještě, že jo, postupně Michal Žantovský, Jirka Křižák. Trošku jsme měli v tom jako debatu s černovským vládcem, který byl opatrnější, s Jirkou Vizbírem, který pak pod tím naším tlakem jako začal říkat takovou větičku, že na to má jedinou nevýhodu, že tam nejsme. A pokud je Václava Havla, tak já si myslím, že se to lámalo na podzim 1990. On v létě vlastně udělal to zcela zásadní rozhodnutí, dělal ho na Bermuda, kde byl nadovolený. Já jsem tam měl 6 pár dní v Vídni, že jo, vlastně bylo to doba, kdy Saddam Hussein přepadnul Kuwait a vlastně Havel, tak to pak nakonec to vedlo v tom, že už byl vlastně se stal ministrem obrany, že vůbec tam jako ten establishment, co tam byl, nebyl schopný na tohle reagovat, protože Havel to žádal, tak se to účastnil. A tím jako udělal prosadil praktický krok, který vlastně spojil naše vojáky se západními spojenci. No a někdy v prosinci přijel na Pražský hrad taková delegace amerických nebo z Ameriky z NATO, takový střední jakoby management, jako který se to začal říkat, co nějaký přidružení, tak jak si to jako kluci představili, tak jsme tam jako s tím asi jeli. Ronasmus, to má hezky popsaný ve své knížce o dějinách rozšíření NATO, která ovšem paradoxně jediný jazyková mutace ve střední a východní Evropě, která nevyšla, je česká. Protože jako asi tři lidi, kteří jako by to tady dokázali nějak jako prosadit, kterou měli nějakou jinou práci, jako i slovenský to vyšlo, to je prostě vtahný. Tak tam je to, bych řekl, jako opravdu do detailu docela popsaný, my jsme tady Ronovi dávali k tomu nějaké aktivní věci a tady začal vlastně kříst, jako by se brousit ta myšlenka, že by to měl být Václav Havel, kdo přijede první do sídla na to a nějakým způsobem Alianci osloví, což začal si chystat projekt, nebo Benzlikem, nebo o tom trochu bavili. A myslím, že když si ten projekt přijete, tak tam jako vidíte, to bylo březen 91, takže někde jinde, když bylo tady na tému předtím. A pak, jako samozřejmě pro všechno, co zdynamizovalo strašně situaci, to nám se podařilo odmontovat vaše spoustu, protože další taky roky, kdyby jsme trošku měli nějaký taktický úhledy. Ale když byl potřeb Varšavský smlouvy, že v červnu 91 tady v Praze, jsem přijel za Sověty Janájev, protože Gorbačov už nechtěl na této instituci, že to doma už podělovalo, tak jsem dostal Janájeva, který viceprezidenta, který byl proti té pohřební záležitosti. Jsme si z něj dělali strašnou stranu, protože on byl udělal jednu nevodu, která spadla na stres s tím hradě ze schodu. Tak to řekl, že tam to je konec sovětského svazu, tak je humornej. A on se vrátil, že asi za 6 neděl, a to tam udělal ten noč, vůči Gorbačovovi vlastně. Eliminovali Gorbačova a tohle byl jako definitivní výček budíček úplně pro všechny a na ty tvrdý požadavky na rozšíření aliance začaly určitě potom vlastně společně v Polsku, Maďarsku a Polsku. Jaký měla významná návštěva? Návštěva byla Clintona v roce 94 v Praze, kde se jednalo o rozšíření aliance. Tam měla tam, no tam měla
zmínil nám docela důležité to, že sice Bill Clinton, pokud jakoby já od těch jeho poradců vím, se nějak vnitřně rozhodl, že do toho půjde už v roce 1993. To byla taková odderivosti o ten vlastně otevření muzea holokaustu ve Washingtonu, bylo to v té době, kdy začali bombardovat tržiště v Sarajevě, že spoustu civilních obětí, všude cílen, kdy tam byl Harry Weasel známý, že spisovatel a autor slavný knihy vlastně o tom, jak to byl holokaust, tak ten tam vůdcoval, že musíme něco jako dělat. A tohle jako byl určitý signál pro Clintona, ale měl obrovský problém v tom, že vlastně ta jeho vlastní administrativa to vůbec nechtěla. Byli známí jako lidi, kteří tomu házeli klacky pod nohy, jednou z nich byla Gina Walker, která jako vlastně, když se řeší oponentura v politice, tak v něm byli ambasadora tady, ambasadorku v Praze, jako, která jako tady nám vysvětlovala to, že samozřejmě našlo, že nebylo tady toho vlastně situace, tak prostě měla názor. A jako nám se pak vlastně podařilo přesvědčit republikány, kteří se byli postavili do volby. Ale vlastně furt ještě v prostředí zeměna demokratů byla debata a my jsme vlastně nevěděli, jo, jestli ta politika, kterou oni nám nabízeli, vymysleli partnerský pro mír, jako že takovou jako čekárnu nebo mateřskou školku před nástupem do školy. Ale bylo jako nejasný právě, jestli to bude ta kindergarten jako prostě v aplike, jako že prostě jako přípravka a pak dovnitř, nebo jestli to bude prostě čekárna na věky věku. A v této situaci Clinton přišel do Prahy, že na ten summit, a tam byla úplně geniální souhra vlastně rozhodla s Kulenskou. Kdy Abraham hrál roli takového toho rozumného, komunikativního, který připravoval do setkání, chtěl, aby dobře proběhlo, že koupil saxofon, zatímco Valenca hrál toho zvykého muži, že jsou ty dva estribáci rozděl, že nepřijeli, dokud nedostane ujištění, že to jako je ta briky a ne ta čekárna. Čím jsme je vlastně jako vynutili, nám jako sdělit, že to už není otázka, jestli je to vůbec, ale jako kdy a přesně jak, jo. Takže v tomhle to byl takový ten zlom. My jsme jako na naléhání té trojky, která to připravovali, no jim tedy vypravili jako přípravu takový tým pro těchto tři zemí, pro který měli ty etnicky jako postavený delegátů, čili jako Olbrechtová byla přesvědčovat Čechů, Charles Gatti, aby přesvědčoval Maďary a Čorča i Kašlivy, musíme se pomoci na Polák, protože musíme, protože i Kašlivy pomoci Polák, aby přesvědčil Poláci, že my entuziasticky vnímáme ten program partnerství, Pomíra, bylo to prakticky výměnou za to, čili i v tomhle ono to věděl, že jako na stavení světě byly čestí za to, že Clinton tady prostě řekne, že už to není otázka, to je zkušené. V Česku jenom tam. Já celou situaci vidím trošičku vážněji, než je to Soša, který vypráví jako vypadá strana. Nebyla to slova. Nebyla to slova a neuvěřitelně složitě. Přimět generál naší armády k tomu, aby dokázali vytvořit prostředí ve státě, které už nebude možné pojmenovat jako nepřátelské. Bylo nezbytné celou tu ozbrojenou sílu rozvíjet po celém území Československé republiky. Bylo nutné dál pokračovat
tom snižování počtu lidí a zbraňových systémů, tak jak to stanovila krátce předtím vídeňská konference o konvenčních zbraních. Neumí si hned tak někdo představit, jak složitý proces, dokonce i právně to byl, vytvořit tu protichemickou jednotku. Ale nejenom teda právně, ale taky připravit ty lidi, vybrat mezi těmi 180 tisíci vojáky, teda ty, kteří budou vůbec chtít, protože tam musel být ten princip dobrovolnosti. Další taková moje poznámka se týká toho, a to už není teda tak, že by to začal vykládat jako začal přítek. Já si myslím, že některá ta tvrzení o Havlově, jako například tak, že hovořil kdysi o jakémsi humanitárním upadlování, nikdy nic takového neřekl. Stejně tak nikdy neřekl, že má být zrušeno NATO. Ne, on v té atmosféře, která byla všeobecná, v Evropě alespoň teda, to na nevolou chvíli, tedy podle možná té atmosféře, že nebude-li už Sovětského svazu, nebude-li Rusko tím nebezpečím nějakého vojenského střetu, tak snad bychom se bez obou těch paktů, nebo alespoň jejich vojenských součástí obešli. A to neznamená, že, jak si říkal, zrušíme na to. Nic takového nikdy vysloveno nebylo. Pokud šlo o to, v jakém takovém napjatém souhledu byl Havel s Valencou, tak to já teda velmi dobře vím. Já jsem byl Havlem vyslán, abych jeho pozvání do Prahy tlumočil jednak slovenskému prezidentovi, maďarskému prezidentovi a také Valencovi, tehdejšímu českému prezidentovi. Na Slovensku i Maďarsku to bylo bez jakýchkoliv problémů a ve Varšavě to bylo neuvěřitelně napjaté a kdybych na to opravdu nebyl dobře připraven, a kdybychom se s Valencou důvěrně připravili, neznali a kdybychom nemohli oponovat polsky, tak nevím, jak by to bylo v dané chvíli dopadlo. On pravil, že do žádné Prahy nepojede, že Clinton má povinnost přijet do Varšavy, protože to je nejčernější země a strategicky velmi rozhodným způsobem, který umístěná do té Evropy a že zkrátka žádné PFP Polsko nepotřebuje, ale potřebuje okamžitě teda být přijato jako plnoprávný člen. No, já po své zkušenosti s armádou musím říct, že to přípravné období bylo potřebné, bylo velmi potřebné a nechci se pouštět do detailů, ale dodnes naše, alespoň tedy česká ozbrojená síla není dostatečně připravená na spolupráci ve větších celcích, než jsou tzv. Malé mise. Armáda, respektive naše obranná politika, není připravená nabídnout dokonce nic víc než jednu, dnes již tedy nikoliv střední, ale těžkou brigádu do společného obranného systému v případě aktivace 5. článku Washingtonské smlouvy.
10milionový stát navýší jednu brigádu. To je ostudné. A je to proto, že nemáme naprosto žádnou obrannou politiku, v níž ta ozbrojená služka je byla jednou, sice významnou, možná nejvýznamnější, ale to asi ne, součástí nějaké strategické přípravy, reakce na případnou realizaci té vnější militární hrozby, jejímž nositelem, a o tom není žádných pochyb, to je dneska už fixováno v oficiálních dokumentech, je Ruská federace. A my sami sobě, ale i našim spojencům v Severoatlantické alianci nabízíme jednu jedinou brigádu. A k tomu máme dohromady všeho všudy dvě. A nemáme ani jednu, která by byla vytvořena rámcově alespoň. A nemáme dostatečný počet vycvičených záložníků, kteří by ty rámcové brigády mohli naplnit a mohli by tedy vytvářet nějakou sílu. Takže využívám té příležitosti, abych zdůraznil, že ta důvěra, kterou se naše ozbrojené síly čas od času chlubí po nejrůznějších výzkumech, není pravdivá. Je to důvěra v něco, co neexistuje. Děkuji. Vraťme se zpět do historie. V Česku v té době sociální demokraté v čele s Milošem Zemanem prosazovali referendum o vstupu do NATO. Prezident Havel to označil za totální nesmysl. Jak si myslíte, jak by to dopadlo v to referendum? Petře, začneme od tebe. To je otázka na politologa, sociologa, ale referendum se mají smysl, když jde o něco, to je blízké lidu, že národ tam vlastně, že je informovaná, že ví, o co jde, ale referendum o bezpečnosti státu, kde většina obyvatelstva, nechci ho pomlouvat, neví, co vlastně se děje v tajných službách, co se děje v armádě, nezná ty souvislosti, nemá to ani z médií nastudováno, kde to je jenom povrchně prezentováno, že prostě referendum je prostě nesmysl. A pokud si pamatuju, tak mezi krajany to proběhlo jen takové jako spíš jako vtip, než jinak než něco konkrétního. A nikdo se toho nedržel. Jen ti, kteří chtěli ukázat, že mají nějaký sval v sobě, že oni vědí, že oni by rozhodovali správně. Ale to byla taková menšina, že to bylo naprosto ne. Historicky nezaznamenatelné. V současné době je to něco podobného. To prostě o takových věcech se nemůže tak rozhodovat, že se to lidem předhodí. Podívejte se, mluvit o Brexitu, kam to zahrnulo Velkou Británii, takový referendum. Já spíš jsem tady, abych poslouchal teď se o tom z jiného úhlu. Já nevyžaduju, jak na to má napsaný 25%, 25%, 25%, 25%. Když já dostanu mojich 10%, nebo mě staví čas, neměří, ale spokojen. Není si jistá, prosím, o váš názor. Jak by dopadlo referendum? No, vzhledem k tomu, že celou dobu a amerických ministrů poměrně to připomínalo a trošku za to České republice jako později jako vyčítalo, tak ty průzkumy, pokud je můžeme vůbec jako nějak věřit, tak to dávali teda no, maximálně teda 50-50%. Jako, často jsem teda jako v americkém tisku četla, že Češi jsou blaží. A bylo ten takový v těch průzkumech, vlastně jsme jako republika vyjadřovali daleko menší podporu než Poláci. Pane Dobrovský, prosím. Já jsem neslyšel. Stejná otázka, jak by dopadlo referendum? Prosím.
Já nevím. To jsou věci, které jsou obtížně předvídatelné, ale když jsme si dokázali zvolit dvakrát za sebou prezidentem Volváka Zemana, když má Andrej Babiš trestně stíhaný někdejší udavač, stále volební preference kolem 30%, tak kdo ví, jak by jakékoliv referendum mohlo dopadnout? Pane Vokro, prosím. Tak, v zásadě souhlasil. Já si myslím, že i tehdy Vokro, prosím, zcela mám informace. Tak jako nebylo naším nejzraditelnějším místem ta armáda, jo, nemyslím si to ani dneska, že by to bylo nejzraditelnější. Tak to odpovídá zhruba tomu, kolik se do nich vkládá peněz. A myslím si, že se srovnatelně velkýma státama v Evropě, srovnatelně financovanýma, jo, tak jako na Slovanu nevychází vůbec tak špatně ta naše armáda. To bylo bych jako, tady nešířil takový praktický obrázek, jak tady Rokoš narysoval, jo. I když já mu rozumím, on vždycky chce mobilizovat a jako je možná parovat, aby jsme každou pěkný jako na poti peníze, jako. Ale jestli někde bylo vždycky, jako tady, když už to dneska nejde, řeči se cítí komfortně vlastně na to a má to 75% podporu, což je dvakrát, kolik to má Evropská unie, ale tehdy, kdy skutečně ta debata byla o tom, že jsem na něco obětoval, tak ta podpora zdaleka tak silná ve veřejnosti nebyla. To je, jako, já si to pamatuju, oni tohle vyhodnocovali, ne to, že naši vojáci neumí anglicky, ne to, že nemají vždycky moderní zbraně, to všichni chápali, že to něco dlouho trvalo. Ale jako by ta podpora ze strany veřejnosti byla naše objektivně nejslabší místo. A rozdíl od Poláků, kde s těmi jiný problémy nebudou, tak jako to ty odpovídá k jinám, že Poláci se xkrát jako bránili, že jo, i když to bylo ztracená bitva, zatímco my, nebo naši političtí vůdcové, to jako Česko vzdali dřív, než vůbec si mohli otestovat, jestli ta bitva je ztracená nebo ne. A to se samozřejmě v tom veřejném povědomí umístilo. A my jsme žádný referendum k tomu nechtěli, samozřejmě, protože proč teda, jako když máme takovou unikátní příležitost s komfortní geopolitické podmínky, jak to Rusko bylo slabý, ta Amerika byla schopná jako jedna, tak jako si nechat uniknout takovou příležitost, jako by bylo hřích. Vidíme, že dneska už to je prakticky nemožné něco takového. Ukrajina už je prostě šance propasovat tuhle tu příležitost, dneska je ten svět jako daleko realpolitičtější. A v tomhle hodu jsme nechtěli to referendum, jenomže jo, prostě tím je ve veřejnosti ten problém, jak sociální demokracie zejména měla jako by voliče spíš tam mezi těma, kteří to chtěli. A jenom voliče, jako je Honza Kalvan, tak ten svůj je podle mě mentální problém sám, že vyrůstal mezi těma radikálními marxistama Volný a v tom exilu. A to byli, kteří si udělali kariéru na to, že tam demonstrovali proti Amerika, Aldorová a další. No, takže on si měl problém mentální sám. No. A vlastně to vedlo k tomu, že jako já jsem tam z Ameriky ještě našel samou blízdou Javiera Solano, že tady byl ten generální tajemník, byl starý sociální. Aby tady k těm ČSSD vysvětlili, jako, že není teda jako rozhodný, že tady vysvětlili, protože tady máme unikátní šanci a nemám jim propásnout. Takže v Americe třeba asi referendum dopadlo jednoznačně, ale popiš nám, jak jsi lobboval za vstup České republiky do NATO. Jak ten lobbing vypadal konkrétně? Já, když jsem si někdy neviděl rady, tak jsem si, to zní trošku pompézně, tak jsem si říkal, z jakého úhlu by se na to podíval, nebo co se na to myslí Václav Havel. Protože na to dálku, kde se to vyvíjelo tak rychle, ty souvislosti pro nás pochopit by byly jednoduchý, internet,
existoval, občas někomu zatelefonoval, někdo se občas někomu něco nafaxoval, ono to bylo napůl nečitelné na tom rozmazaném papíře. Ale když potom k tomu mělo dojít, tak se to tak nějak rozjelo, aniž jsme měli nějaké zkušenosti, nějaké předchozí vědomosti, že nakonec, jakkoliv jsme byli na to připravení, a jen, aby nás někdo nakopnul. A mě nakopla, myslím, že to bylo v roce 95, když Michal Žantovský byl veslancem, byla ekonomická konference v Clevelandu. On je to tak dávno, ty si budeš možná pamatovat, než já. Jo, tak já jsem se musel zkontrolovat s Jirkou Majstrem z Četky, protože ten tenkrát byl před Julií, byl v Americe. A byl to s Clintonem velice šikovný člověk, diplomat, politik, ten věděl, o co jde a co je potřebí. Tak zvolal rychle schůzku obchodních zástupců všech těch východoevropských zemí, asi 14 bylo ministrů obchodu, ministrů zahraničí, a také mimo to vydavatele všech těch etnických novin, Lotyšsko, Litva, ne, Rusko nebylo, Rusko ne, na všechny ostatní, Maďarsko, Slovinsko, Česko, Polsko, Maďarsko, všechny ty lety, že máme na Jugoslávě. A to ještě se oficiálně o rozšíření na to nehovořilo. A já jsem měl takový nějaký intuici, která mě řekla do té místnosti, kde jsme se s prezidentem Clintonem měli sejít, tak nás tam nahnali v určitou hodinu, musel jsem i kameru vystřelit, že to je opravdu bezpečný, všechno nás prohlíželi. A místnost asi poloviční je v této, uprostřed byl široký dlouhý stůl, v každém koutě stál nějaký ty svalovci a čekali jsme, přijde prezident Clinton. Prezident Clinton vešel, já jsem překvapený, že nebyl tak veliký, já si myslím, že to je nějaký, on tenkrát to byla impozantní figura. Když vešel do místnosti, tak se cítili, tady vešel člověk, to byl něco, to byla dělat dojem. Tak to charizmatně čišlo s úsměvem, všechny nás pozdravil a sedl si přímo uprostřed stolu. A já jsem naštěstí předtím, aniž jsem viděl, jak to bude probíhat, jsem si sedl taky uprostřed přímo proti němu. Takže na takovouhle vzdálenost ještě kratší než já od Jiřinky, jsem seděl proti němu a 3 hodiny jsem sledoval, jak ten člověk funguje. A já jsem měl první otázku, nevím, jestli to druhým mě vzalo, kterou já jsem měl připravenou nejdřív takovou, která si týkala, myslím, amerických krajanů, byla to otázka bezvízového vstupu, nebo tak to něco konkrétního na nás, ale s Michalem Žantovským jsem prohodil jenom pár slov předtím a on něco řekl, že bych možná se měl zeptat na Pavlo Vákium v střední Evropě. Když jsem se odtudy na to ptal, on se na to nepamatuje, takže já to nemůžu doložit, ale to byla iniciativa, kdy já jsem Clintona se zeptal, pane prezidente, co budete dělat s tím Power Vacuum in Central Europe? Jednoduchá otázka, ne žádný dlouhý povídání, jak někteří novináři mají projev, než se zeptají. A on se na mě rozlobil, vyloženě zarazil se a říkal, there is no Power Vacuum in Central Europe. A šlo to dál. Ale už ten proces probíhal. A já, možná legenda moje vnoučatů budu říkat, že já jsem inicioval rozšíření NATO. Já už je to trošku, jsem trošku humoru do toho tady, že jo. Ale a pak se to rozjelo, pak jsem si řekl, že my jsme získali velkou důvěru našich čtenářů. Oni ty zprávy odtud byly všude pomíchaný, nebylo to jasný, o co zleva zprava, kdo je kdo, nová jména, nové hlasy, nová uskupení, nové politické strany, bylo to pro nás, pro Fréry, chaos, já jsem se tím musel probírat. A oni získali takovou důvěru, že když jsme začali něco rozvíjet pro rozšíření NATO, tak to bylo spousta práce, jak už jsem řekl na začátku, a bylo to v podstatě jednoduché. A byla to spolupráce několika lidí, já je musím jmenovat. Oldřich Holubář, takhle, půl roku jsme uveřejňovali články, které informovali krajany, co to vlastně na to je historicky, co byli kde, jak komu a jak to má smysl.
originální články odsud i Jarda občas byl na první stránce Amerických listů, jeho politický komentáře. A vydali jsme, vyslali jsme vlastně nákladu korespondenční lístek, kde jsme měli pár otázek a jedna byla na to, ano, ne, proč a tak dále, co si o tom myslíte a jakého z toho politického zaměření a nám se vrátilo několik set, skoro tisíc korespondenčních lístků. Oni byli předplacení, oni nemohli vyplnili a hodili do zkrátky, kde to měli snažit. A pak jsme s pomocí Oldřicha Holubáře, který byl grafik, a možná, že někteří z vás, Saša určitě zná Petr Rafaeli, to byl Slovák, stále československý Slovák, který jsme vydali brožurku, na kterou jsem hrozně hrdý, protože tam bylo, to je na to, historie na to, na jedné stránce, pak tam bylo Grassroots Efforts Army, kde potřebí opravdu od vás ze stola na to tlačit. To bylo to lobování. A to byl tady dopis od Václava Havla, doporučující, takový přátelský jsme se hnali od Václava Havla, ale hlavně Petr Rafaeli sepsal seznam všech senátorů a kongresmenů, jejich telefonní čísla, e-mailové adresy ještě nebyly, jejich adresy, kdo byl pro, kdo byl proti, kdo byl částečně proti, kdo byl definitivně proti a jak na ně zapůsobit. A například 16 bylo proti a mezi nimi lidé, kteří mě byli velice sympatiční, jako Patrick Moynihan nebo Edward Kennedy, byli tvrdě proti. Důvody, těžko se jich zeptat, mě už jsou pamrtí. Ale já to skončím tohleto nový povídání tím, že se tam ptám Saši. Je to pravda, vytváří se legendy, nemáme legendu o pravci Čechovi, jo? Tak já bych nechtěl vytvořit legendu, která je pro mě důležitá. Je to pravda, že česká lobby byla lepší, efektivnější a agresivnější než polská a maďarská? Já žiju v domění, že ty jsi mi to řekl. Můžu skočit do toho? Ještě než... Jistě, určitě. Skočím tím, že ale byli i mezi krajany lidé, kteří byli proti. Ještě. A argumentovali především tím, že Česká republika ještě není dostatečně zralá pro takovou prostup do NATO a argumentovali především tím, že nevyřešila restituce, že nevyřešila problém dvojího občanství a tak dále. To byly argumenty, které z těchto taky měly. Pardon, že jsem... Já to pro lidi meditací, ale já radši na ně zapomínám, ona to dobrá menština, která tě pila krev. Tak komplikovali život. Byli takový, kteří prostě, a taky byli mezi nimi někteří, kteří byli toho komunisty postavit ke zdi a postřílet. A to se nestalo, takže oni zatvrdili. Zase Saša to buď potvrdí, nebo asi doufám, že potvrdí. No. Že to jako platí vlastně to slovo efektivní ve smyslu toho, že poměrně hrstka lidí, určitě, typu Petr Bízek a tady taky vidím někde, dokázala jako novinama tímhle americký listy udělat jako poměrně dost muzik. V tomto smyslu málo dokázalo. Náš problém byl, že na rozdíl od Poláků my jsme neměli tu masovou základnu ve Spojených státech. Čechů je tam hodně Slováků, ale oni jsou strašně fragmentovaní a vlastně neschopní nějaký kolektivní akce na rozdíl od Poláků. Jak když vidíte Poláků, který tam maširoval po té páky Evení, tak to je velká síla. Jo. A teď, jako, samozřejmě, že to bylo velice o domácí politice, to americké rozhodování. Nedělíme iluze, že to je jako vyvaku někde jako postavený mimo ten svět té domácí politiky. A protože Amerika je imigrantská země, tak volí vlastně těch etnických menšin nebo komunity tam ohromné. Tak jako americký prezident pokaždé, ať je to kdekoliv, jde do
jede do Irska, jede do Izraela, protože mobilizuje vlastně svou politickou základnu židovskou, polskou, irskou. Kudy to nejde do Česka? Mám teda garantu. Jsem jako starý muž a Litoncem přijeli vlastně za Radlem. No a my jsme udělali ty fotky, že? Protože to byl ten příběh, který jsem dal prodávat. Mladší muž jsem měl kvůli radaru, že to bylo nějaké něco mělo chránit Ameriku. Nevím, ale se tím prostě říšně pohodlím. Zadarmo nám nabízeli něco, co mělo chránit je. To znamená, jako měli by tu zájem, no a my jsme prostě tím nepochopitelně pohodli. A obrovna jsem přijal kvůli komisáru Pražského radu na toho lidovskou scenerii podpisu dohody s Rusama. Ale úplně jiný koncept, než tam jsem nepřijel a nepřijede, protože žádný dílů tady nedáme, který on by mohl prozat. Takže vlastně ta polská síla je vlastně opravdu těch počtech. Ve schopnosti se mobilizovat a ovlivňovat tu domácí politiku to masou. A Češi, stejně jako Maďaři, měli ten handicap, že buď ty počty nemají, to je, ta naše komunita tam není tak silná jako ta polská, ale zároveň ještě nedrží vlastně, že řekl masově pohromadě Češi jsou individualisti, každý si prostě hraje na svým písečku. Pak bylo nesmírně cený mít tady v těchto vrstu tyhle aktivní lidi, kteří vytvořili dojem, už vlastně nepravdivý, no, že česko-americká komunita je taky silná. No, a to taková, to přijmuji, to byly ty má slova o efektivitě a vlastně ten dík, že by se to potřebovali. A kdyby těch dva jedinců nebylo, že vytváří ten hluk, tak máme hluk. Když nemůžu tak krásně doplnit, ono to krásný, jako když se jde zpátky 150, 200, 250 let, a je to velice rozpíštěné. Moji čtenáři to byla spíš nová generace od 48. roku, takže to bylo trošku jednotnější. Věděl jsem, že jsou potížisté určitého druhu, ale když jsem věděl jsem o nich, musím říct, že to nebylo férová žurnalistika, co jsem dělal, protože já jsem ji většinou ignoroval, jedině, když to mělo faktický smysl. Takže to bylo takové štěkání a pomlouvání a zlobení se. V Kanadě jich bylo několik a to by mě bylo příliš tak, to by mě asi deprimovalo, že bych těch 20 let nevydržel. To jsem chtěl jenom doplnit. Ale Julie má naprosto pravdu, ta její dosah byl daleko širší mezi ty, kteří americké listy nečetli, protože jsme nebyli příliš radikální. Já děkuji. Rok před... A říci mi, jaký podle vašeho názoru, jak je nejdůležitější, nebo proč vlastně být součástí této organizace, jaký je nejdůležitější a nejvýznamnější a největší přínos pro Českou republiku, abychom byli součástí této organizace, která nemá jako mezinárodní rovině tak úplně nejlepší pověst. Proč jako pro nás je to podstatné? Takže jestli bych každý mohl s vám dát nějaký nejdůležitější důvod. Děkuji. Kdo z vás se vyjádří první? Petře, můžeš? Naše děti a naše vnoučata znají války jenom z těch jejich videových her. Už je to jedna z věcí, že na to existuje. Pro mě je to otázka, kterou bych se nikdy nepoložil, protože je to tak samozřejmě, že bez toho na to v současné době těžko bychom spali těch 8 hodin, co v noci máme,
My jsme se zbudili strachem, vzpomínali na vyprávění našich rodičů a prarodičů, jak se to tady mlátilo hlava na hlava. Takže, jo, nevím, někdo by to možná mohl trošku civilněji popsat. Paní Stejskova? Mně ta otázka úplně vlastně není jako jasná. Já odpovím stručně. Já jsem to, čemu se říká druhá generace přeživších, a já si strašně vážím toho, že prostě nezažíváme válku a nechci, aby moje děti byly vystaveny, moje děti a mých, teda moje jejich další děti byly vystaveny něčemu takovému, jako byla velká část mé rodiny, který se přežil. Pane Dobrovský, prosím. Já nevím, jestli jsem úplně dobře slyšel, protože můj sluch je oslaben, ale to, co jsem slyšel, bych reprodukoval takto. Ta instituce nebo ta organizace nemá příliš dobrou pověst. Měla staraní jste se do Atlantickou alianci. Určitě. Já vlastně jsem si... Ano, já se ano. Chci ptát. Tak tato organizace, která ve vašem vidění věcí nemá dobrou pověst, dokázala, že od konce druhé světové války v Evropě nedošlo k válce, že armády Sovětského svazu a jeho satelitů s použitím taktických jaderných střel nepostoupily podle operačních plánů, které si můžete přečíst vyšly knižně, až kam si Krýmu a v Evropě, v celku Evropy, prosadili tedy sovětský typ společenského zřízení, tedy komunismus, se všemi těmi koncentráky, se všemi těmi popravami nevinných lidí, které známe ze své vlastní nedávné historie. Alespoň já si je pamatuju. Já žádnou špatnou pověst té organizace nevidím. Možná, že mám kromě sluchu oslabený zrak, ale za to vidím, že tím, že jsme se stali členskou zemí Severoatlantické aliance, tedy zemí, které se kdysi ještě dávno před naším vstupem združili k obraně demokracie. Takže máme jistotu, budeme se chovat, jak se patří, a já myslím, že v zásadě se taky chováme, tak se nám jistě podaří demokracii v této zemi udržet i přes názory těch, kteří daleko výrazněji než vy, dokonce politicky kompetentněji než vy, dávají najevo svůj nesouhlas s naším vstupem do sebe. Já nemám žádný nesouhlas, mě zajímá. Mě zajímá jenom, jak posaček každého bodu. Já jsem to odpověděl, prosím, já jsem. Já teď říkám, jestli souhlasím nebo nesouhlasím, to byste mi připisoval něco, co jsem řekla. Já jsem hrdý na to, že jsem se podíval na to, že jsem učený na to. Doufám, že to vyřeší, že Evropani nebudou dělat chyby, aby to nepodkopali, což je to hrozný. A na to vzniklo v roku 1949, když to bylo 70 let, jestli dobře počítám nedávno, a vznikla jakoby reakce na moje věci. No, bolševický puč tady v Praze a Blokáda Verdi. Tak jako vzniklo proto, aby se Francouzi a Italové vyhli těm sračkám, s provinci na to řeknu tě takhle, který jsme si tady vyštěli, které pustili na světlo. Podle mě je vynikající pověst, ale on nemusí se mnou vědět, ale asi je zbavit, já jsem s tím vlastně odpověd. Děkuji za odpověď. Pojďme se do času těsně před podpisem. Pane Dobrovský,
zmiňoval, tak rok před podpisem smlouvy, tak se zeptal Javiera Solany docela kontroverzně, zda po vstupu do NATO lze vystoupit, pokud bychom udělali referendum posléze. Jako měla tato kontroverzní odpověď nebo otázka nějaký ohlas v Moskvě? Především bych chtěl říct, že on se Chaban řekl daleko víc bytomostí, nejenom tu jednu. A hlavně některé věci dokonce učinil a těžko byly napravovány. Ne, žádnou naději. Samozřejmě ruská zahraniční politika ani tedy vláda z toho Honzova chybného a trochu hloupého výroku nevyvodili. Nic se nestalo. Já jsem na samém začátku řekl, že nás Rusové odepsali. Dneska je situace trochu jiná, dnes se pokoušejí i s pomocí některých našich politiků, včetně pana prezidenta, obnovit svůj vliv na naše politické chování. Doufejme, že se jim to nepodaří. Doufejme, že se jim to nepodaří také proto, že jsme členskou zemí Severoatlantické aliance. Paní Sejsková, zaznamenala americká média tento kontroverzní rok? Teda, co já si pamatuju, že vlastně v základní jako v mé práci patřilo sledovat tisk, tak podle mě to tam nikdo nějak výrazně nezaznamenal, jestli pan bývalý velvyslanec ví něco, že by jako v politických kruzích, co do tisku to podle mě to vůbec nezaznamenali. V té době, jestli se o nás zmiňovali, tak to zase znovu bylo to, co už jsme tady probrali, krátce na to vyšel zase nějaký průzkum, který ukazoval, že to podpora české veřejnosti. Pane Mondro, kdo byl hlavním režisérem podpisu smlouvy v americkém městě Independence? A kdo vůbec vybíral toto celku neznámé město? Byla to americká strana, vedení na to, nebo ambasáda České republiky? Já myslím, že tam byl jako ten hlavní podpis, byl ten Obrač, protože asi, že tak to byla nějaká připomínka Harryho Trumana, že tam je Trumanová dílna, že vlastně to rodiště Trumana a Truman měl nezměrné zásluhy díky své doktrině o to, aby se Američané rozhodli zůstat v Evropě, že po druhé světové válce. Takže to si myslím, že byl ten hlavní důvod a myslím si, že tady už hrála roli jako ministryně Albrechtová jako v tom určení, že to bude tam. Pomáhala vám nějak výrazně? Nebo se snažila, protože takovou tu nestrannost diplomatickou. Strašně zajímavý příběh, že ona jako politicky patřila jakoby tradičně spíš k tomu levému křídlu z americké demokratické strany. A já si pamatuju ještě začátkem 90. let. I dokonce, myslím si, že to bylo už první rok vlastně, v té první republikanové administrativě a byla velvyslankyní OSN, že jo? A činí mi 93 a tam jako sedím s ním v té kartině jako v Jorku v OSN, jdu za ní jako. A to byla ještě doba, kdy já jsem jako úplně na začátku toho mandátu, kdo ní musel přesvědčovat o tom, že to na to je dobrá věc, jo? Nebo to jako vůzor na to. Ona a Jim Steinberg, to byla další taková důležitá figura, oni byli tak trošku jako někdy zbírané době přesvědčeny, že co máme dělat skrze OECD a pro OECD si to bude říkat. Takže to byly jenom začátky, kdy my jsme jí museli přesvědčit. Ale pak samozřejmě v momentě, kdy ona se s tím identifikovala,
velice důležitou roli, zejména v té části, té době by byla ministryní zahraničí, čili v době by se šlo do té ratifikace. A i vlastně bych řekl ještě určitě na konci toho prvního mandátu, že si ona se s tím identifikovala, ona byla srdcařka. A popala za Čechy neustále zprostředkovávali ty návštěvy. A pak to teda skýtávala, protože Clinton, který neměl Čechům nějakou speciální afinitu, a politicky pro ně byli důležitý Poláci, protože už jsem to tady řekl, tak tím, jak Češi dostávali ty fejly, třeba jeho se dopravy, že jo, nebo šeli, tady už správně poznamenal, tak pak, že jo, když Češi něco jako nezvládli dobře, byli ty také cítí, příkladu jako pana ministra Kavana, tak to ona strašně skytávala. Přímo od Clintona, to jsou ty tví Češi, to vždycky je tady čiště v nejlepší barva, tady jsem vlastně realita. Jo, ale tam ona udělala velice, byla opravdu lobovala, když ona to nemohla dělat veřejně, tak jako by uvnitř jako by dělala v administrativě a dostávala pak za to jako utrestáno. Mám mnoho kojí historie, které já nechci tady jako říkat dneska ještě. A pak byla ještě druhá její velká zlasu, že když se šlo do té ratifikace, tak ona nějakým způsobem, to jsou ty paradoxy té politiky, když se jako republikány, tam je Jesse Hans, což byl přidávno do smrti, a to byl takový ten nejtvrdší konzervativec z Jihu, který jako neměl žádný důvod podporovat rozšíření na to, jako spíš zakrazit potratu a podobně. Tak ona jako ta jako by levicová demokratka tohle nejpravicovější republikána nějakým způsobem dokázala opustit. A v podstatě, když si vzali za ruce ta dvojka a protáhli tu ratifikaci nebo pomohli protáhnout tím senátem nebo maslem vlastně. A tady možná ona se vlastně, když se ještě vracím k předchozí otázce, tak úplně na začátku to rozhodnutí, že Američané neutečou z Evropy a zůstanou tady vlastně v rámci Trumanovy administrativy, tak tam měla jakoby vytesala politický kamene nejednoznačně prostředí vlastně taková jaksi dvojice politiků z dvou strany politického spektra, že Dirty Nicholson, což byl náměstek na ministerstvu zahraničí za demokratické administrativě a Arthur Vandenberg, který byl republikánský předseda senátu. A ty to vlastně jako by protlačili tou rozdířenou, rozbouřenou Amerikou, jakože že vlastně má cenu zůstat, postavit to na to a brání demokracii v Evropě před komunismem. A myslím si, že ona tohle to jako by znala, tenhle příběh, a že nějak jako zkusila vlastně to jako zopakovat s tím, že si Hansen a pak i v tom Missouri. Že tohle bylo takové jako budování určitého politického odkazu vědomí. Jako Havel si taky některé věci vyšíroval, akorát jsem to dneska už tak jako můžu zapomněl. Já jenom poznámku na obranu Jiřího Vězmíra. To nebylo tak úplně s tím OBSP, že by si snad Vězmír myslel, že to bude instituce, která propojí tu Evropu dostatečně pevně, jako to nakonec s členskými evropskými státy dělá Severoatlantická aliance. Ale my jsme nebyli členy Severoatlantické aliance v době, kdy se vytvářelo OBSE a Vězmír, řekl bych, velmi citlivě a s podporou Václava Havla reagoval na evropskou situaci a prostřednictvím OBSE se ty jednotlivé postoje tehdy opravdu ne dost jednotných politických představitelů, zejména té středovýchodní a východní Evropy, přece jenom alespoň poznávali, když se
vždycky dařilo je nějakým způsobem sjednotit. Aby nevznikl dojem, že Ginzburg byl někdo, kdo by snad ten vývoj, ke kterému za pár pánů jsme dospěli, měl dostit. Až později, když se postavil proti radaru, pak teda samozřejmě tak opravdu je to nevysvětlitelné a nepochopitelné. To není proti Ginzburgovi Ginzburgovi. Já mám rozhodně rád, jako jeho ale pravdou je, že přeci on přišel s tím návrhem na seřízení Evropské bezpečnostní komise, že ho chtěl do tady do koncertní palác, že na vlastní návrhem. A to byl prostě trošku alternativní koncept, který on pak rozpoznal samozřejmě, že to není jako realistický, ale myslím si, že jako opravdu Havel dřív věděl. Dřív jako bylo v tom jasno, kde je budoucnost, ta Jirka to pak měl těžký, že? Protože s tím návrhem byl identifikovaný, furt chodil na hrad, že? Protože Havel vlastně jemu zůstal jenom ten palác, že teda nějaký z těch paláců samozřejmě národní hrady nebo co by. Takže by měl jako sloužit nějakému mezinárodnímu účelu, tak prostě Jirka Rizifot jako za to bojoval, nakonec se skončil někde v Tumarské dobrodně k ničemu. Ale jako myslím si, že tam určitě rozdíly měly, jako já nevím, jak se ale když už půjme takto detailně, pak tenhle ten nápad, který Dinkyho ho převzalo od Jardy Šedivýho, protože Jarda Šedivý předtím dokonučoval docela rozumné věci, které se uradily, konkrétně způsob, jakým se dohodneme souci o odchodu sovětských útočních vojsk, tak tam nic by neletěl. Já si myslím, že vlastně jako byla jako zahraniční policou dva směry, jeden jako je realističtější a druhý idealističtější. A že vlastně tady možná byl ten trochu rozdíl, že jako může Jaroslav Šedivý je typický reál. Tehdy vlastně ta dotaná přála v tom, že jako byla víc hodnotově postavená, že by i ten menší mod někde vyváčit to svoje místo na slunci, že nerozhodoval jenom počet tanků ekonomických vliv, jako je to dneska. Dneska je to velmi realpoliticky postavený a já nečem se realpolitikou dneska jako starší člověk taky dá to pravdu. Ale bylo dobře, že jsme byli tady v té vesti a to začíná, že tam byla a šlo to přes tu tíhu na váhu našich tanků a objevu tady konce v českých bankách, kde jsme to neměli. Děkuji, já bych poprosil o dotaz publika, tam se hlásí pán. Děkuji moc za názor, že tam to bych měl takový následující dotaz, ačkoliv chápu, že možná je těžké ani odpovědět, ale vzhledem k tomu, jestli bavíme o přínosu medit obrájek a dalších prostě osobností a rozšíření na to, tak já jsem se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že by to rozšíření proběhlo stejně hladce za stejných podmínek, kdyby George Bush starší vyhrál v roce 92 americké volby. Já se ptám hlavně vysvětle toho, že například při pádu Sovětského svazu nebo sjednocení Německa, dal by se říct, že Bushova administrace, Bushova přestaršilo, zastávala by dost opatrný postoj, ať už jakýmkoliv prosazování nějaké reálné politiky, integrace, všechny Evropy. Děkuju. Já na to odpovím pořádně, protože já jsem varoval, že to je trošku absurdní, na plánu ten bojovský bojbák, který je většině jiným, já mám přesně totálně změnil program. Když jsem seriózní člověk, tak jsem se teda podošel, když jsem ještě podjel zpět úplně opravdu na nějaký meeting a nemůžu tady s vámi už být, tak jenom
Jim Baker byl jako ministr zahraničí velice opatrný, ale myslím si, že by to dopadlo stejně, jo, až dokonce. Myslím si, že ze začátku by George Bush vlastně šel upředu rázně víc, než byl Clinton, který s tím jako díky svým administrativě ze začátku měl problémy vlastně napomohla až 94. naplnota republikánská revoluce v kongresu, kdy Newt Gingrich, jak dneska říká cokoliv, jo, jako dneska to jsou poměrně hodný výroky, jako to by se musela. Tehdy to vlastně tam on dal do toho programu a George Bush starší sehrál pro nás jednu strašně důležitou roli, o který se už něco ví, protože část těch archivů dali ven a ta Marie Sirota vlastně o tom napsala něco, že jo, že nás přesáhli dva lety a možná ještě se jednou dovíme víc, že jo. Vlastně, když Gorbačov jako žádal, jako ať se jako a to nerozšiřuje, že Putin se k tomu často vrací, že byl poručený nějaký slib. Ne, žádný slib udělaný nebyl, ale vděčíme za to vlastně jenom George Bushovi staršímu, Billu Gatesovi, který vyřídil CIA, Bradu Schoolcraftovi a Bobu Hutchinsonovi, který se sešli, když se připravovali na meeting v škole. Bylo to předvečer vlastně na volné cesty první do Ameriky, jak měl projet kongresu. A když Němci vlastně s tímhle takovým přišli, aby se vyhovělo, protože to bylo jako budoucí představu, že to bude cena za německou jednotu. A když všichni byli schopni jako na to pěknout, včetně Britů, Francouzů a dokonce i Jima Bakera, který byl vypěšný doporučovat, tak tyhle se lidi tomu postavili. Tam jako něco dokonce celá zeznána, ale nějaký ty slova, takový ty zprostý slova tam padne v podstatě, jako, že ať si to Němci zaplatí sami, a nevšak budou jako ty slova do jiných, jo. A tak jako pro mě tohle to vlastně zpětně potvrdilo sice, že on byl opatrný, to si to byl. Ale že vlastně tady v této zásadní roli nám nesvázalo, nám nechal otevřený ruce, zaplat pánu. Takže děkujeme Alexandru Modrovi za účast a ještě jednou gratulujeme ke zvolení do Europarlamentu. Začíná nás maličko tlačit čas asi. Já bych poprosil, já bych měl teďka kulturní otázku. Když jste podepsali, když se ratifikovala smlouva o přistoupení do NATO, jaká zavládla atmosféra v Moskvě? USA a mezi krajany. Já jsem na to prostě odpověděl, já jsem jim začal. V Moskvě nedělala žádná atmosféra. Ani přímo o tom podpisu. Samozřejmě, že představitelé tehdejší vlády dávali najevo svou nespokojenost. Vyjadřovali to, co vyjadřují dnes ještě daleko ostřeji, že jde o něco, co ohrožuje ruské bezpečnostní zájmy. Nikdy, ale jsme neslyšeli nebo nečetli soubor těch zájmů, které byly rozšířením Severoatlantické aliance dotčeny. Jsou to jenom ta tvrzení, že se Severoatlantická aliance a její vojska, její vojenská síla přiblížuje k hranicím Ruska. Předpokládá se tedy ze strany ruských vlád od té chvíle do dnes, že ta síla se míní chovat stejným způsobem, jakým se měla chovat vojenská síla Varšavského paktu na západních hranicích, dejme tomu Československa tehdejšího nebo NDR a tak dále. Tak to jsou věci, které nemá smysl nějak detailně rozebírat, je to stále stejné. Ruská bezpečnostní politika je založena na
principu, který v ruské historii se dlouhodobě opakuje. Všechny problémy vnitřní politiky jsou minimalizovány vytvořením obavy, že Rusko má jakéhosi nepřítele, který se dotkne samé podstaty existence nejenom státu, ale taky ruských občanů. A z této obavy má virus, tedy ta jednota, která překoná, jak se dělo, tedy někdejším sovětským svazem, i hladomory. Paní Stejsková, věnovala americká média podpisu nějakou pozornost, nebo to proběhlo úplně nějak na okraj zájmu? No, autentické svědectví už nedám, protože v lednu 99 jsem se vrátila do Prahy, ale pořád jsem to samozřejmě nějak sledovala a řekla bych, že samozřejmě nemůžeme čekat, že jako v té americké veřejnosti to vyvolalo nějakou velkou euforii, to myslím, že by bylo přehrané. Byla to prostě věc, která jako se stala. Myslím, že Petra asi má Petře, co říct. Prosím, jako, mezi krajiny asi ten ohlas byl větší než mezi americkou běžnou veřejností. No, no, mezi krajiny, zase, my jsme měli určitý okruh česko-amerických a kanadských krajanů. Některé generace, obzvláště na tom středním západě, to bylo něco úplně jiného, ten to tak moc nezajímalo, protože neměli tu souvislost předchozích generací, ty šly zpátky 5-6 generací a to je něco úplně jiného, ale ty modernější to prostě přijali značením. Protože to byla generace, která se ještě právě pamatovala válku, která ji prožila. Někteří dokonce prožili obě války. Takže to na to, víte, tady je v Čechách je problém s osvětou, se vzděláním nové mladé generace. Já jsem se občas setkal se středoškoláky a ty jejich vědomosti jsou tak kuse, tak suché, tak nezodpovědně prezentované, bez historické souvislosti, ale zase ne, to je na něco, to je na úplně jinou debatu, to sem nepatří. To bychom si mohli stěžovat do aleluja, jaké jsou současné historické učebnice. My jsme to přijali značením, protože Saša mě řekl tenkrát, že předseda zahraničního výboru amerického senátu Jesse Adams a tehdejší kandidát na viceprezidenta Bob Dole mu vyloženě pochválili, jak efektivní byla česká vláda. A to není jenom přes americké listy. Byl Masarykův spolek v Bostonu, ty udělali prostě telefonování, psání dopisů, kontaktování a tlačení. To je, co se tady poslední dobou v Čechách probouží, tlak ze zdola, že má, že to má dopad, že to má smysl. A také to byly škoda, že Saša není, protože ten si má dobře spolupracoval, američtí přátelé České republiky. To je organizace, která dokázala postavit památník Masaryka ve Washingtonu, na což bylo potřebí souhlas Senátu a Kongresu a podpis amerického prezidenta, a jsou tam všude 4 zahraniční politici tohoto kalibru. Vrátili jsme, já jsem ještě pořád na bordu Pirates, sochu Woodrow Wilsona před Bezlenou nádraží, což nebylo jednoduché, co umíte představit, jaká to asi byla administrativní kalvárie tady v Čechách, něco takového dokázat, najít zbytek té originální busty Wilsona a udělat svoho sochu, postavit to tam. A na poslední akce byla pešta Václava Havla do Kapitolu, vyrožně do Washingtonu. Takže ty a Liberty Lvování, a to nebyly nějaký, jak se říká, jen tak krajané. To byly lidé ve vysokých pozicích. Nedávno zemřel jeden z zakladatelů a prezident Fred Marek. A ten měl vztahy, přímo osobní vztahy,
posledním třem republikánským prezidentům. Takže ty tlaky z těch stran byly opravdu to byly kvalitní, to bylo profesionální, u nás se dá říct, jo, u nás se tak, no, škodím. U nás se dá říct, že to bylo takové jako spontánní z krajanské strany, ale to byly tlaky ještě z jiných. Takže ty Poláci, samozřejmě ta masa Poláků, ty měli co říct, ale u nás to bylo skoro jak kdyby to nadala nějaká PR agentura. Já jsem k tomu chtěla ještě dodat, že ta síla toho lobování se úplně krásně ukázala právě předtím, než ten Senát ratifikoval vlastně tu přístupovou smlouvu, protože tam došlo tenkrát jako ještě vlastně týden před tou ratifikací k strašným změnám názoru těch senátorů. Což jako ukázalo, že to lobování mělo smysl. I ti, co původně prohlašovali, že nebudou hlasovat pro, tak hlasovali jako kladně. A hlasovalo se, abych tak řekla, napříč oběma stranami. Jo. Nebylo to rozhodnutí jenom České republikánské. Takže jednou je to, ještě lidé sečtu, tak je bylo 54 vyloženě pro, nebo pro, jakž takž pro, a zbývajících 31, 16, 20, 50, prošlo, aby to byla stovka, byli proti, anebo spíš proti. Takže to bylo, nebylo to jednoduchý dohodnotit. A to bylo to lobování, ale já krátce potvrdím personalita osobnost Václava Havla. A potom posléze, potom co já se rozhodla, že potom bude nepatrný Oldright, to bylo tady nedoceněno. To je, v Americe to byly dobré osobnosti a jsou do posud. Děkuji. Já teď maličko odpočím od tématu. Petr Bízek v podstatě utekl před komunismem a žil téměř 50 let v Americe. Jak se, Petře, díváš na to, že současný premiér Babiš vtahuje komunisty zase do hry a dává jim určitou sílu, když v posledních volbách totálně propadají? Jaký je tvůj názor? Je to těžké chápat, opravdu. Je to věc, která například nový ministr zemědělství má tvrdou komunistickou minulost. A tomu nejde o záchranu přírody. Tomu jde o to, aby ty velké agrární podniky co nejvíc vydělávaly. Aby to, je to, ale nevím, jestli to bylo možné nějak jinak provést. Jestli byli disidenti, nebyli na to připravení, ale to je zase jiná debata. Trošku tvrdší, trošku, aby to bylo, aby neměli tu. Oni jsou zkušení, oni ví jak na to, oni se navzájem podporují. Já několik znám lidí, kteří jsou mladší generace než já, ale jsou toho pozadí a když já s něma přijdu do styku, tak cítím, že se necítíme dobře mezi sebou a že on třeba není hrdý na to, jakýho je původu, ale pořád z toho ještě má ten profit v týden z toho. A ve svobodné zemi samozřejmě mají právo existovat, ale kdyby byli 10% a nic víc, já bych byl naprosto spokojený. Mě zabránili ve studiu, odešel jsem, vlastně díky straně a vládě jsem mohl žít v Americe. Takže nakonec má to taky pozitivní stránku. Pane Dobrovský, ne. Tlačí nás čas. Dámy a pánové, já si myslím, že je... Ještě se něco říct o tom Grateníčkovi. Jo, Petr má takovou veselou příhodu s Bohemian Hall, protože tam přijela delegace z České republiky a Petr nechal vyvést pana Grateníčka, nebo soudruha Grateníčka. No, já se lehčil, už nemáme historky, proč ne. Já jsem musel v New Yorku se stýkat s lidmi, kterými jsem by se třeba nechtěl stýkat. Jeden z nich byl Kaban, on byl zástupce OSN.
v Kránské poslední zahradní restauraci Bohemian Hall, kde je velký sál pro 250 lidí, vystupoval Čechovor, já jsem byl předsedou toho, prezidentem toho spolku, tak jsme pozvali Kavana, pozvali jsme všechny ty hodnostáře, to tam v té době byli, a Kavan přišel s nějakým člověkem, který já jsem vzal jenom fotografii z novin. Tak je představení Čechomor, samozřejmě výborný, bylo to vynikající, bylo nabito, hlava na hlavě, Češi i Slováci. A vedle mě seděl Martin Stránský a říká, všichni si Kavan přišel s tím, Ransdorfem, ještě horší, u Grebeníčka člověk věděl, kde je, když toho Ransdorfa to bylo takový. A já jsem říkal, no jo, tak to je Ransdorf. A už jsem věděl, kde je. A ten trenér nemá co dělat. Tak když byla přestávka, tak jsem mě zašel a požádal jsem je, víte, tohle je vlastně soukromý kránský spolek a tady jsou lidé, kteří utíkali o život v 48. roce. Taky nám byla mladší generace, že jo, ale takže byste tady, prosím vás, neměl být. A oni to uznali, oni řekli, tak my si dobijeme kafičko a půjdeme. A ona ta přestávka byla nějaká delší, všechno moři se tam podepisovali a podávali CDčka. A oni se nezvedali, ani Kavana, ani Ransdorf. Tak jsme na ně poslali generálního manažera, to byl takový slušňák, a ten takový, ještě dneska pomoci, jak se tak skoro v pase dalo, měl k ním, nebo byl jako slušně požádat, a oni podávat nic. Tak jsme na ně poslali ochranku. Ale to nestačilo, no, protože tam byl Čechomor, tak přijel zástupce, myslím, že to byl, teďka nevím kdo, z Četky a i z rádia. A ti to tady rozmázli. A pak jsem měl jen poslat, že to bylo na první stránce Mladý fond, že to bylo, jak to řekl pan Písek, je idiot. Takže to mě potěšilo. To byla podstava. Dámy a pánové, náš čas vypršel a já si myslím, že na závěr se sluší, protože jsme v knihovně Václava Havla, který podepsal přístupový protokol na to ocitovat jeho slova při podpisu. Cituji. Smlouva nám dává naději, že naše země už nikdy nepodlehne ani nebude obětována jakémukoliv agresorovi a zároveň vyjadřuje jasné odhodlání spolu odpovídat za svobodu národů, lidská práva, demokratické hodnoty a mír na našem kontinentě. Konec citace. Já si myslím, že tato slova jsou naléhavá v dnešní době snad ještě více, než v době, kdy byla vyřčena. Dámy a pánové, já vám děkuji všem za účast, děkuji panu Dobrovskému, panu Stejskalové, Petru Vyskovi, děkuji vám všem za čas a myslím si, že zde těmto osobnostem můžeme poděkovat za to, že Česká republika dnes je opravdu na západě už ukotvena díky na to snad natrvalo a pevně. Takže děkujeme.